Vznikl problém. A nikdo nic problém. Nevíme, kam jedeme, musíme... Hledáme hospodu, nenacházíme hospodu, ale nacházíme svatbu. Takže to je hinduistická svatba. Nevěsta není nejmladší a není nejštíhlejší. Ženich taky ne. Jo, dal jí prstínek na nohu. Opravdu, že jo. Jirka si pochutnává na rýži z curry a jí se tady rukama. To nevadí, že se jí rukama. Opravdu to není jako, že by byl čuně. A tady ten pán, který nás pozval, jí taky rukama. Jdem se podívat na ty tygry, ty taky takhle pak musíme ale pustit, hele. Přešli všechny, myslíš, který chtěli? Jo. 103,6 je rádio, který můžeme Malajcům závidět. Stanice, vole, Rock Asia. Big Beat bez keců. Jo, dokola, pořád, non-stop. Dobrý. Jo, nemůžu nic jiný. Rozrkaný, tohle je jiný. Ale je opravdu dobrá, to se musí vyhnout. Už jde. Je šílený, nemůžu s tím nic dělat. Šíleně dobrá. Na strašně krátkou dobu. Prosím tě, zaberí teď. Oni nás propíchnou jak tohle rybu. My a doufám, že nedostaneme přes držku. My budeme ty kapři propíchnutí. Já doufám, že ne. Končí. Dobře. Doufej. Tak jim. Vřele doporučuju si dát dva Guinnessy opravdový, 0,66 litrů, jak se tady jmenuje? Port Arthur, ne? Já nevím, ale je to šílený, tady si dáš dva Guinnessy, 0,66 litrů, a je to jako 8 Guinnessů v Praze, 8,9. Spíš jako 10, to je lepší. Ajo, ty jo. Aleši, jo. Jednoho Guinnesse přiškuju. Zítra uvidíme. Zítra musíme být v Singapuru, vole. Pojedem směrem k Singapuru, uvidíme, co z toho vyvrbí. Ale už tak vidím, že zůstanu dva dny Singapur, protože proč se budem trápit s těma zahradníma restauracema, vole, s těma krabama nebo kaprama. Tamhle jsem měl nafilmovat jednoho kapříka a on mě zdrhnul, jo. Kapřík jeden. To má prdelku, jo. Má slušnou prdelku kapříku. Dobrý kapřík, jo. Mě bolí jako zimní tady to ucho, jako tebe. A zimní tady ta dásení. To je počátek pozitivního testu. Necítím se dobře. Jsou tady nějaký opičky. Ale
Tak kurva, tady budou rádi s tím překody, my se musíme někde ještě napřed zažrat, ale... Tak takhle to vypadá, když Singapuru tak prší pořádně. To je jak těch Hitchcockových ptáků, tohle. Podívat ani sám na sebe, natož na někoho jiného. Ráno mrtvej šváb, viděl z toho mrtvýho švába? Neviděl, teda nebo nebyl mrtvej, on byl na zádech a kopal do hlubu. No tohleto je letiště Johor Bahru, tak to tady vypadá. Proto jako v Moskvě. Je stejný. No, jsem na to zvědav, které. Nejdem tam, že zase začne hrát. Do takovéhle hrůzy jsme se nechali uvrtat. Jo. Začíná příliv. Hotel mana? Ya, dengan cuci balik ini.
není jumbo. Není. Your flight time to Molo will take about 35 minutes. For your safety.